Tady Korejmach, přeji vám překrásné pondělí a dnes mám další video ze série pro ženy, nebo především pro ženy, i když muži samozřejmě mohou být také informovaní o této problematice a těchto možnostech. A dnes se budeme společně bavit o látkových vložkách, na které určitě musela dojít řeč po kalíšku a po kalhotkách Things. A já osobně s nima mám už téměř několika letou zkušenost a mám zatím jenom dvě, Frídu a Bloody Mary, a jsem z nich úplně nadšená. Miluju už tu myšlenku, že můžete mít prostě design, módu, fashion ve svých kalhotkách jednoduše a prostě, že nemusíte mít jenom krásný prádlo, ale můžete mít i krásné pomůcky pro menstruaci, který vám prostě zpříjemní ten čas a ve kterých můžete vnímat nějakou tu ženskou sílu, kterou pro mě jak Frida, tak Bloody Mary určitě představují. A obě dvě tyto látkové vložky mám od mojí kamarádky, která je ručně šije doma, a dám vám odkaz na její Etsy dolů pod video, jelikož mi nedávno psala, že plánuje začít s takzvaným jakoby boxíkem, nebo spíš dopisem pro každý měsíc, ve kterém by půl roku nebo rok každá klientka dostávala vždycky jednu látkovou vložku pro daný měsíc, a tak to by si získala celou kolekci potřebnou pro celou menstruaci, jelikož samozřejmě vám nestačí jedna ta vložka na celou menstruaci. A mně to přijde jako úplně skvělý nápad, takže určitě se podívejte na její odkaz, a jestli už tuto akci spustila, nebo jestli se vám třeba bude líbit nějaká ta Wonder Woman a nebo nějaké ty krásné rostlinky, květinky a další vzory, a další množství úžasných vzorů, které ona používá. A používá různé typy materiálu, takže se setkáte samozřejmě s bavlnou, s flanelem a se vším možným dalším, s různými vrstvami, které právě pomáhají tomu, aby ta vložka působila tak, jak má, aby jednoduše vsákla do sebe dostatek krve. Já osobně mám teda jednu Bloody Mary, která je taková měkčí, užší, a nosím ji běžně během dne, většinou mi vydrží třeba na 3-4 hodiny. A pak mám tady Frídu, kterou používám na noc, jelikož je tlustější a není mi tolik příjemná v kalhotkách při chůzi. Takže samozřejmě je to třeba oproti těm Things kalhotkám více cítit, že máte něco v té oblasti, a tedy u těch jednoduchých úzkých vložek to takový problém není, ale potom u těch silnějších to někomu může připadat, jako kdyby chodili jako kačer, takhle s tím vocesem vzadu. Ale jejich použití je úplně jednoduchý a dost jsem si na ně zvykla. Hodně mi pomáhají třeba při bolestech, když prostě nechci použít kalíšek, a používají se úplně jednoduše. Vložíte je tou nebarevnou nebo spíš tou neobrázkovou částí do kalhotek, takže tou obrázkovou částí proti vašemu tělu, a jednoduše zapnete takhle na patent kolem kalhotek a pak je zase odepnete. Potom, co je použijete, tak je dobrý je vyprat ve studené vodě rychle a dát je do mísy se studenou vodou, k čemuž já používám ještě intimní mýdlo od Havlíkovy apotéky, které v sobě má dubovou kůru, levanduly a rozmarín. Už jsem o něm mluvila určitě v několika mých videích, určitě v některém z mých favorites pro měsíc. A tohle z toho intimní mýdlo já jednoduše použiju na povrch té vložky, pořádně jako namydlím, a potom ji nechám v té vodě a klidně dám obě dvě do jedné té mísy, a potom třeba po několika hodinách nebo přes noc, druhé ráno, tak je jednoduše properu a dám je normálně do pračky s jakýmkoliv ostatním dalším prádlem a nechám je vyprat. A některé ty materiály mají doporučenou
teplotu jenom třeba 30 stupňů při praní, já je peru na 40 stupňů, ale už mi to tady trošku žmolkuje, takže asi bych se k něm měla chovat trošku šetrnějc. A každopádně možná některé z vás, kdo trpí třeba na mykozy a na nějaký další problémy, tak napadne, že by možná byla třeba ještě nějaká další dezinfekce. A myslím si, že pokud máte žehličku nebo steamer, napařovací žehličku, tak že můžete použít to, že to se jako běžně už za dob našich babiček používalo na žehlení třeba plenek pro děti a i třeba žehlení kalhotek pro ženy, které měly nějaký problémy. Takže to si myslím, že to jsem chtěla zmínit, že to mě k tomu ještě napadlo, že vlastně můžete krásně tu vložku i vyžehlit. Samozřejmě opět záleží na materiálu, můžete se vždycky zeptat výrobce. Spousta těchhle z těch vložek je ještě tvořená právě ženami, který jednoduše šijou doma a šiju je prostě po večerech na stroji a pak je prodávají na Etsy a na různých dalších místech. I když samozřejmě třeba v Čechách můžete už sehnat na kalíšek.cz jednoduše soubory, řady, které možná už jsou jako šité přímo nějak jako strojově nebo nějaké větší výrobě. A já teda jsem s látkovými vložkami spokojená. Nevím přesně, kolik bych jim dala hvězdiček, jelikož hvězdičkový systém po kalhotkách Things jsem opustila, protože se můj názor na všechny tyhle ty pomůcky postupně mění s tím, jak se mění rok a období a různé moje cykly právě a bolesti a všechno možné. Každopádně je to určitě další z alternativ, která je naprosto skvělá, jelikož ve chvíli, kdy používáte látkové vložky, ve chvíli, kdy třeba nedokážete najít ten správný kalíšek, nebo vám nevyhovuje menstruační houbička, nebo si nemůžete dovolit právě kalhotky Things, které nejsou úplně levné, tak v takovou chvíli si myslím, že ty látkové vložky jsou úplně skvělá metoda. Možná se bude dát i na internetu najít pár tipů na vlastní výrobu a můžete si je možná vyrobit i doma. Každopádně tak či tak je to skvělá možnost pro všechny z nás, kdo se chtějí zbavit toho zbavování se obrovského množství vaty, plastu a dalších věcí každý měsíc v průběhu menstruace. A je to nejen tedy ekologicky šetrné, ale zároveň i ekonomicky šetrné. Tak jo, tak to by byl můj názor na tuto menstruační pomůcku. Určitě se můžete těšit ještě na další videa. V nějakém tom závěrečném videu k tomuto tématu bych chtěla promluvit právě o porovnání několika různých právě ekologičtějších alternativ pro naší menstruaci. A budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál a při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku a pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail a kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Budu se těšit příště.